Jo. Zadechtej se. Tak co mi povíš? Jo, teď jsi se teda oklepala. Brr. Brr. To má být David. He. Aha. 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 Jo, to jsem zalekla teda. Ja. Ja. Jo. Hlavně. Ja. Ja. Ty si to řekl, Týdlovi. Natálka. Jo. To naše asi prohrála s tou ruskou, nebo? Vyhrála. Vyhrála? Tady to prohrává. Počkej, ale jak hrála ta Kvitová s tou... To vyhrála. Ty to vypadalo